Jaj, no konečne jsem si zakúrila pod duchnu. Marto, štípu ma oči. Jdeme na to. Snad mi mobil nevyletí. Doufám. Jo. Mobil snad mi doufám nevyletí. S mobilem jsem to ještě neriskoval. Ale já jsem to připomněl. Nazdar. Kameru. Už mi je vybitá. Máme tu farbu aktivní ještě. Chce jít ještě jednou. Tak to, ano. Jsi normální blázínek. A já už se bála, jo. Počkej na mě. Půjde, no, předtím to bylo lepší. No ten Petr, tak jsem si, mi to přerušilo video, tyjo, tak jsem mu rychle řekl, zavolej mi za 3 minuty, teď natáčím na čanku. Jdem na ten super volán, jo.